Dovolte mi, abych v úvodu svého vystoupení velmi upřímně poděkoval za to, že jsem byl mezi vás pozván na tuto konferenci, protože z těch 6 okresů jsou pouze 2, a to město Ostrava a okres Karviná, které pozvali všechny 3 krajské poslance KSČM na svá rokování. Takže upřímně děkuji. Je tomu 5 let, co jsem tady hovořil, co by tehdy lídr naší kandidátky krajské, a možná bych chtěl aspoň tímto způsobem složit trošičku účet. Žel, nepodařilo se nám ve volbách 2006 obhájit 5 mandátů. Postoupili jsme do poslanecké sněmovny pouze 3 kandidáti, ale myslím si, že ostudu, tak jak v minulosti, jsme našemu kraji, naší stranické krajské organizaci v žádném případě neudělali, protože jsme patřili obecně jako komunisté a zvlášť jako kandidáti z Moravskoslezského kraje těm nejaktivnějším v práci, nejenom na půdě jednání sněmovny, ale taky ve výborech, podvýborech, komisích či skupinách přátel. A to není fráze, to je skutečnost, kterou je možno doložit řadou a řadou faktů. Toto volební období, které v podstatě probíhá stále ještě ve sněmovně, je však velmi specifické a vymyká se možná více než v minulosti tím, jaké je. Bylo poznamenáno především zradou 2 poslanců zvolených na kandidátkách ČSSD. A tato zrada umožnila české pravici prosadit v zákonodárných orgánech takové normy, takové zákony, takovou legislativu, která poškozuje zájmy většiny občanů České republiky. Je to nejenom v oblasti sociální, která se dotýká téměř každého z vás, ale je to i oblast školství, oblast kultury, sportu a hlavně nevýkonnosti ekonomiky, neboť se odhaduje, že asi 100 až 150 miliard korun se produkuje v rámci šedé a černé ekonomiky. 100 miliard až 130 miliard se vyváží prostřednictvím zahraničních firem v zisku mimo tuto republiku a neinvestují se uvnitř. A když si jenom sečtete ty 2 položky, tak je to deficit státního rozpočtu za rok 2009. Je třeba při nadcházející volební kampani v rámci oddělení, jak říkala Soruška Halíková, opravdu nahlas říci, že záruka kvalitních kandidátů je především na kandidátce KSČM. A jestli jsme byli svědky v roce 2006 toho, že řada sociálních demokratů a žel nezřídka i z našich řad hovořila o tom, že bude volit Paroubka, protože je třeba postavit silnou osobnost vůči Topolánkovi, tak jsme viděli v tom závěrečném součtu, že ta záruka ČSSD na tu levicovou politiku nebyla žádná. A pravici se podařilo za půl roku nakoupit 2 poslance, v průběhu volebního období ještě víc. A tak chci podtrhnout, že tato skutečnost je jeden z našich argumentů, kdy můžeme ukazovat svým voličům nebo potenciálním voličům, že v nás mají záruku, že tedy mají důvod nás volit. Já vím, že je to těžké, protože do poslanecké sněmovny si dneska každý kopne tak jako do KSČ v minulosti a že to je ten orgán, který může za všechno. A bohužel jsme i my, poslanci KSČM, v jednom pytli s těmi, kteří za to můžou. Už se to odděluje, ale nemáme jinou cestu, než znovu v té volební kampani bojovat, tak jak říkala Miladka Halíková. A já si myslím, že ve vašem okrese jsou i některé úctyhodné akce, před kterými je třeba se sklonit a poděkovat, protože se vymykají i praxi v jiných částech České republiky. Za to vám samozřejmě patří poděkování vaším prostřednictvím, vaším organizacím i sympatizantům.
A tak mi dovolte, jako končící lídr té kandidátky minulé, abych vám poděkoval taky za vaši podporu a popřál nám všem, aby se dařilo lépe nám, tím pádem se bude snad dařit lépe i této společnosti a že pozdrav, čest práci nabude znovu té vážnosti, protože jedině práce tvoří nové hodnoty. Umelování a přerozdělování zisku, zejména těch minulých, jenom drancuje Českou republiku a její občany. Děkuji za pozornost.